Ahoj všem posluchačům podcastu Fuck v IT. Já jsem Matěj Kotrba, jsem IT Headhunter a ve studiu znovu vítám Ondře Střeštíka, delivery manažera z Alma Career. Ondro, vítej znovu v Eteru. Ahoj. Ahoj Matěj, děkuji za pozvání. My jsme v minulý epizodě řešili Fuck Up, který se podle mého názoru line jako kouř celým trhem, týmy, firmama, kompetencema a to je když není problém v procesu, ale v sebereflexi. Bylo to hodně o lidech, o lidskosti, o, o přiznání si nějaký svojí chyby a tak podobně. Rozhodně doporučuji posluchačům, aby si to poslechli, díl zpátky. Dneska přichází s příběhem, který nese název Degradace agility. Což může být zajímavý, protože host zpátky byla agilní koučka Anita Bak. Co to znamená? Nechám to vzpomínat takhle obecný degradace agility v tvém pojetí. Co pozoruješ vlastně z ten fuck up? Mně přijde, a jako v tom, v tom oboru funguji už nějakých 11 let, že... <laughs> pardon, že jsme to posrali. Uh, protože uh, ta agilita fakt není žádná raketová věda. Je to opravdu srský rozum v hrsti a my z toho děláme strašnou vědu. Máme s tou strašnou vědu. Uh, já neříkám, že jako je špatný dělat na tom biznis, že je špatný vlastně jako to učit lidi a tak dále ale fakt bereme se strašně vážně. A mm -hmm. já, jsem, já jsem byl, já, možná, možná i dneska jako bych se usvědčil z nějakého pokrytectví, uh, určitě jsem jako to bral vážněji, řešil jsem to jako pomalu opravdu jako nějakou jadernou fyziku a nějakou exaktní vědu, ale není to tak. A to mě právě mrzí, protože v dnešní době spatřuju čím dál tím víc články, Agile je mrtvý a tak dále. Agile není mrtvý, jenom my scrum koučové, koučové, jakkoliv budou delivery manažeři, jsme to kardinálně posrali. Hmm. Já teď přemýšlím otázkou, jestli je to spíš jakoby externí věc, typu, hele, mám ten pocit, v ní to jako ve firmách, nebo jestli to je i ta tvoje věc, ty jsi vlastně jako přiznal, hmm. že jsi jako taky sám bral, uh, bral příliš vážně nebo tu věc příliš hmm. vážně. Uh, jak se to vlastně projevilo, jo? jak se to projevuje, projevilo či projevuje? Uh, jako v tom reálném životě, v tom, v těch implementacích té metodiky nebo uh, Vlastně já to tam vidím jako v několika rovinách. A je to třeba to, že když si podíváme na tu agilitu jako takovou, tak já si vybavuju, a když tak, pardon, za, je, to subjektivní, je to subjektivní pohled, já jsem do toho oboru naskočil někdy rok 2011, 2012 jako první, takový jako seznamování se, já bych se označil za takovou jako flaglovskou školu, kdy Petr Flagl ještě, ještě dělal v, v centru, pak přešel do seznamu, pak se zase vrátil, tak to byly zhruba ty moje začátky. A já tam vidím jednu z těch linek, že tam začínal i ten produktový management, ta agilita, takže přišly role jako scrum master, product owner nebo Pro, product manager, a vlastně ty produktové týmy. A dneska se podíváme na to, že produkťáci jsou jako ta role nebo profese je celkem etablovaná. Nikdo nemá tendenci spochybňovat vlastně k čemu produkťák je nebo není. A já jsem začínal jako produkťák. A, a byly to otázky jak, typu, k čemu nám je, protože tehdy bylo zvykem, že šéf vývoje řídil, co se bude dělat, nebo nějaký manažer, hmm. šéf firmy, majitel firmy a tak dále, ale mm, vlastně ti produktáci, no, toto řemeslo si našlo toto to výsluní, toto to místo na tom slunci, ale my, my, a to slyším v komunitě, vidím to ve firmě u nás, vidím to, slyším to od kolegů, od kandidátů, já jsem za posledních 8 let měl možná 400 nebo 500 pohovorů a vlastně slyším to od těch lidí, kteří přichází z té profese z Mastera, že oni neustále musí obahovat svoji práci. a Myslím si, že ji obhajujeme špatně, protože my o tom mluvíme, ale my vlastně jako nemáme ty výsledky dostatečně viditelné na to, aby někdo mohl říct, jo, to je ono, proto to tady máme. Hmm. A soustředíme se v poslední době strašně moc, nebo v poslední, myslím si, že tak, jak to šel ten vývoj tím časem, že to vlastně zdegradovalo spíš do té formy, do toho do to formalismu, kdy vlastně my, my hledáme odpovědi skrz velocitu, skrz nějaká, nějaké statistiky, místo toho, abychom se podívali na to, jestli pomáháme tomu produktu přežít, jestli tomu produktu nebo tomu, no, kde sloužíme, jako ti skramástři, pomáháme opravdu růst, že den za dnem prostě je tom. Ne, nejenom lepší atmosféra v týmu, není to jenom o tom wellbeingu, ale je tam na konci, když jsme v té komerční společnosti, je tam nějaký úspěch ve formě vyšších zisků nebo něčeho mm. takového, případně neziskových společností, je tam vyšší přidaná hodnota mm. pro naše uživatele. Mm. A pokud já tam nejsem schopen říct, co jsem proto konkrétně udělal, kde vidím důsledky své práce a je to jenom učení těch lidí, nějakých svých jako neoskoušených praktik na někom cizím, tak, tak to potom jako za mě končí, tak jak to končí. To byla ta moje klíčová otázka, jo, to jak jsi říkal, hele, uh, bereme se moc vážně, hodně to jako hypujeme tu metodiku zbytečně atd., tak jsem si říkal, no dobrý, tak to se jako děje a co, co jako, jako v čem je problém, jo. A ten fakt, up teda spatřuješ v té věci, že to není tou firmou, tím managementem, těma týmama to je jedno, uh, prostě vnímaný, že to má tu hodnotu, protože je to chybou prostě těch lidí, že to nedokážou tak často jako přetavit, jako v ten, v ten přínos nebo to jako obhájit. To, to je ten problém prostě. A ten ten přínos, ano. ano ten přínos. Protože ten přínos, ty agility je, je obrovský, ta metodika jako má smysl, ale tím, že se to jako odklonilo do úplného, teď to použiju možná špatně, jako nesmyslu, špatného jako směru přehypovaného, tak se tam jako ztrácí jako ta průzračnost toho, jo, vidíme, proč to dává smysl. A, je právě, to ano, ano, je to tak, teď ta agilita a pardon, jako řeknu svoji interpretaci, interpretaci toho, teď to je, ta přizpůsobivost. A jako když jsem teda Scrum Master, myslím si, že už to začíná od takových těch maličkostí, že, že jako někdo Nikdo, kdo to nikdy nedělal, už se označuje za mástra. Jo? Máme tady příklady s naším Pražským hradem, a, nebo že když si tam někdo sedne, tak ho to potom nakonec semele, takže se z něho stane papaláš. A, a jestli je to dobrý, aby prezident seděl na hradě. A tohle stejný si myslím, že, že, je ten stejný princip. Myslím si, že tohle je ten stejný princip v tom, že, že, jako pokud člověk, který to v životě nedělal, si začne říkat mástr, po roce, co to úspěšně, neúspěšně zkouší v rámci jako třeba nějakého týmu, si začne říkat coach. Pardon, já si přes toho kouče někoho, kdo e, založil tři firmy, dvě mu mezi tím zkrachovali a třetí je má úspěch. E, je mu třeba 40 nebo 30, to je jako celkem jedno. A jde do firmy a může někoho koučovat. To je za mě jako kouč, to je člověk, od kterého se nechám koučovat, nehledě na to, že koučovat se musíte nechat. Nemůžete si najmout kouče a nechat jako pro... A už dobře, to je na straně třeba organizace problém, že se někoho takového vezme a neuvědomuje se, jako ten základní nesmysl. Ale pokud do toho, za mě to je důkaz té naivity a té juniority vlastně těch lidí, kteří tohle to jdou dělat, když se označí za kouče, jdou něco, jdou někomu něco radit, učit, ukazovat, koučovat ho ale sami to v životě nedělali. Já si představu kouče nebo, nebo mástra člověka, který už si sám tou, tou řekou několikrát uh, prošel, prostě je omlácený těma šutrama, těma peřejema zprava zleva. A je to člověk, který mu můžu věřit, že si sám prošel něčím podobným a vede mě tou cestou, dělá mi toho guida, dělá mi toho rádce. A pardon, ne, ne prostě člověk, který si hmm. dělal certifikaci. A, v pořádku, v pořádku, to je samozřejmě tvůj názor, tvůj level vlastně jakoby zkušenosti a přemýšlení. Ty to asi jako trošičku challengeuji. Uh, někdo ti řekne, no dobrý, ale tak prostě tak dělám jako Scrum Mastera, protože tohle se tak jako jmenuje, dělám tady prostě pro tyhle ty týmy, ty jsou jako nějak jako spokojený, tohle. Mířím k tomu... Uh, k těm, k těm negativním argumentům, jo, uh -huh, nebo respektive uh -huh. ty, jsi, ty jsi mluvil o tom, že uh, se to řemeslo jako musí obhajovat, co jsou vlastně a od koho jsou vlastně jakoby ty argumenty uh, nebo ty pochybnosti o tom řemeslu nebo o té kompetenci toho člověka, víš, jako. Rozum, rozumíš ty otázce, jak to myslím? Uh, no doufám, když tak mě jako vrať zpátky na kole, uh, odkud vlastně jako přichází ty pochybnosti a ty argumenty jako, no. no, no. Uh, jako já to zažívám na úrovni vlastně managementu a kolegů v té firmě, ať už je to teda řadový člen týmu, nebo ať už je to ten manažer, který někdy za mě oprávněně říká, hele, tohle to takhle, ještě zasadíme si to do kontextu dnešní doby. To je pozice, která má nějaký platový rozsah, třeba, já nevím, od toho juniora, já nevím, 65 až třeba 120, 130 tisíc. Až to, 250 no, klidně. No, tak děkuji za, za, za nové horizonty, a, protože a to, to sakra jako není málo. Jako, jako, podívejme se, jako co, co, co berou naši rodiče, o čem se bavíme ve společnosti, v občanské společnosti, jako za co lobují doktoři, za co lobují učitelé a to, to, jsou oproti tomuhle tomu směšné, směšné, částky. Takže já za, pardon, ale vždycky si musím jako položit za mě tu otázku. Prostě co jsem za ten den, co jsem za ten týden, co jsem za ten měsíc udělal. A jenom tak jako chce si jako říct, hele, kolik to vlastně jako stojí. Hmm. Dal bych ty peníze někomu jinému za to, co jsem udělal. dělal. Hmm jako ty argumenty, ano, padají od toho managementu, od těch lidí. Někdy to je člověk v týmu, který nechápe, proč ten Scrum Master nebo kdokoliv vlastně na této roli to, to dělá. A já v poslední době spíš zažívám, že někteří manažeři ve firmě jako neustále očekávají, že to teda bude mít nějaký výsledek, že to hmm. snažení má nějaký výsledek. A já neříkám, že ta práce je jednoduchá, že ten výsledek, do, že ten výsledek můžeme dodat za týden, nebo že je garantovaný. Ale určitě dobrý Scrum Master nebo nebo coach vlastně je schopen nějakých výsledků třeba za půl roku z práce s týmem. A pokud tam žádný výsledek není, tak si musí ten Scrum Master pokládat tu otázku, jestli to dělá dobře. Co jsou podle tebe ty příčiny, už to trochu řešíme, hmm. jo, ale pojďme pojmenovat ty příčiny, ty degradace, protože mi tady rezonuje jako hromada myšlenek v hlavě. Jako proč to takhle může být? Jo? První věc může být, uh, hele, ten člověk je vlastně dobrý, jenom se mu vlastně nedostalo toho, jak to říct, toho správného zadání, od toho managementu, co se o tebe jako očekává. Hmm. Může být jedna věc. Jo? Druhá věc je, může být, ty jsi říkal, uh, že to musí jako obhajovat. Druhá příčina může být, hele, on to vlastně dělá dobře, ale jako sám to jako člověk jako nedokáže retoricky jako obhájit, protože třeba nemá ten skill, víš, jako těch, je to složitější jo, komplexní je, je, téma, je, je, je. ale co jsou jakoby ty příčiny toho, už bych se opakoval, prostě, co jsou ty příčiny tyhle ty jako věci, to ty degradace a toho, že se to řemeslo musí obhajovat. No já si myslím, že na začátku, když pomineme je... úplně ty prostě lidi, co jako nejsou kompetentní, nemají na to dar, třeba mm -hmm. neumí to dělat, jo, mm -hmm jako ty jsi, to, ty jsi to v jedné té otázce nebo v jednom tom komentáři sám řekl, je to můj subjektivní pohled, je to moje vnímání, jo, to, to, to co samozřejmě jako je to tak, A, takže nemám patent na rozum, A, ale v tom vlastně já si myslím, že ten ten zakopaný pes začíná v tom, co jsem říkal v úvodu, nebrat to tak vážně. Pro boha, to není jaderná fyzika. A v tu chvíli vlastně, kdy to si přiznám, tak opravdu jako s nějakou lehkostí s tím nakládat. Jo? Prostě nechodit tam, protože ten ten člověk, který jako to bere strašně vážně, tak přijde potom do toho týmu, přijde do té organizace, do té firmy, do toho oddělení a říká, hele, zkuste, udělejte tohle a tohle a to 100% zabere a tohle to děláte jako vlastně špatně. Uh, to je jeden, jeden přístup nebo vlastně slyší, já nevím, na různých školeních, konferencích, meetupech, správný kouč nikomu nikdy neradí a jenom jako vlastně ty ostatní, hmm. jako těm ostatním pomáhá. Mám velice dobrého kamaráda, dneska, dneska dělá v Heurece vlastně šefa, ICT a říká, hele, tam, tam prostě občas jako jsem byl svědkem takových jako debat, kdy produkt já chtěl zástup na týden za sebe a měl nějakou agendu a přišel na schůzku a poprosil dva skramástry, hele, můžeš vzít tohle, můžeš vzít tohle a oni mu hodinu a půl dali otázky, a myslíš si, že to je úplně nejlepší způsob? A udělal bys to takhle? anebo bys to udělal jinak? A nebyl by lepší to delegovat takhle? Pro boha. Hmm. Jako, a tohle to je za mě to, co dělá tu medvědí službu, jak když říkám, obhajovat. A nebo když ty si říkal, jako nutnost vlastně vysvětlovat, že nikdo není retoricky schopen to vysvětlit. Já si myslím, že to je. Jako Obhajovat nemyslím tím, že člověk musí chodit a dělat nějaké marketing. Podívejte se, já to dělám dobře, ale je to tím, že vlastně jde vidět a jde slyšet v těch podstatných věcech a v těch podstatných tématech. Prostě když policajt nebo doktor dělá dobře svoji práci a třeba u toho doktora jste v té narkoze, tak vy taky nevidíte, co on tam celou dobu dělá. Ale prostě přijdete do špitálu s tím, že nemůžete chodit, odcházíte s tím, že můžete chodit, hmm. jako tohle je ten výsledek. Hmm. A vlastně být schopen vlastně, když se vás někdo na něco zeptá, jasně odpovědět, co tam děláte, proč to děláte, máte jasný, jasný názor na věc. To se velice často setkávám vlastně s těmi scrum hele, jak to je, no víš, a po pěti minutách já vlastně nemám tu odpověď. Uh, a druhá věc, co bys doporučil, no to záleží, jak, to... hele, Musíš umět čistou situaci, musíš mít svůj nějaký, nějaký názor a, jak už jsem to říkal, prostě lepší nějaké, nějaké rozhodnutí než žádné jo, lepší špatné než žádné, a vlastně stát si zatím a zkoušet to. Hmm. Vlastně mít, artikulovat jasně tu myšlenku, čistou situaci a být vlastně na, na, připraven vlastně doporučit nějaké to řešení. Samozřejmě vést ty lidi, nechat si je na to přijít sám, ale taky v určitých momentech zasáhnout, pokud vidím, hmm. že jako ten tým jede úplně jako z útesu. A tohle to jsou věci, které si myslím, že se nedějí a které jsou vlastně příčinou toho problému jako takového, že k tomu přistupujeme až moc jako jako k nějakému si duchovnu nebo k nějaké si filozofii, která vlastně jako je strašně neuchopitelná, jako to jsou keci. Hmm. Mě tam prosvítá hezky ta myšlenka, ty, ty jsi to nazval jako použijeme saský rozum, ale zarezonovalo mi to ve spojení s tím, že uh, že se snaží vždycky všichni ten, protože takhle, jedna věc je, jak se to má dělat, druhá věc je, že každý má svůj jako přístup a přijde mi, že se snaží každý naroubovat ten svůj přístup kamkoliv jako přijde, nehledě na okolnosti. Ne, ne, takhle, ne každý, nechci se někoho dotknout, jo, ale spousta lidí, a to je ta degradace, nikam přijde a řekne, jo, tak takhle jsou metodiky, takhle to dělá, takhle to dělá, tohle to funguje, nebo fungovalo mi to tady, takhle to budeme dělat, jo. A pak slyšíš takový ty přesně jako ty režimy, na které už si ty firmy zvykly a typu, hele, nás to jako nezajímá, my to máme trochu při ohnutý, používají to slovo, protože to dává selský rozum smysl, jako nemusíme používat úplně všechno, stačí pro náš case, protože nám to zvedá prostě efektivitu prodeje, tohleto. Hmm. Jo, že tam zarezonovala ta myšlenka, selský uh, rozum a vlastně jako naslouchat té potřebě těch lidí a tomu týmu a jako na to aplikovat nějak uh, ty, tu metodiku a ty přístupy. Přesně tak a, a t, jako tam cítím to, jedno z těch pokrytectví, které vlastně jako se v té profesi objevuje, Bohužel, vlastně mě to mrzí, protože my říkáme, jako ti skrmástři, hele, podívejte se, je potřeba myslet na toho zákazníka třeba, je potřeba v rámci té agility myslet na tu přidanou hodnotu, samozřejmě ten manifest, jo, ten fungující software, jo, místo, místo jako kompletní dokumentace a tak dále. A, jo, jeden, z těch, jeden z těch principů. Ale potom my sami jako dokazujeme svým vlastním přístupem, že my neposloucháme. My vlastně tam nejsme pro ten tým, my si tam jedeme to, to vlastní. A ano, v tomhle to je to těžké. V tomhle to je to těžké. Když ty říkáš vlastně, že ten, že ten člověk není retoricky schopný, no pokud není schopen ani jako elementárně jako vystihnout podstatu problému, číst situaci a kon, jasně, stručně vlastně popsat, kde je problém a jaké vidí třeba řešení nějakému manažerovi, Jo, který je mimo ten tým a chce vědět teda, co, se, co, co, co ten Scrum Master s tím dělá, tak potom to asi není člověk, tam já narážím. Hmm. Asi to není člověk na svém místě, hmm. protože ta profese něco stojí a něco vyžaduje. Vyžaduje nějakou kompetentnost. A tohle to je ten level. je to A já to fakt jako uznávám, není to prdel, je to fakt těžká profese. A právě proto ji nemůže dělat každý. Hmm. Zase mi trošičku vítr z plachet, nebo respektive slova z úst, to je přesně ta věc. Jo. Vracím se zpátky na začátek, jako kdo dává ty negativní argumenty a říká, že to vlastně v tom nevidí smysl. Můžu to být i řadový členové týmu, kteří řeknou, hele, proč tady ten Scrum Master, on nám za A přitěžuje práci, přidává za B, nechápem, proč děláme tohleto, jenom proto, že se to jako má dělat. A ne, to je ta věc, jako nedělíme agilitu jenom proto, že se má dělat a nezavádějme tady prostě Scrum Mastery do firmy, jenom proto, že se to ve Scrumu a v Agilu jako dělá, když nás to stojí jako hromadu peněz. Jo? Tomáš, to nemusí být, my se tady neustále dotýkáme toho Agilu, to je s čímkoliv, to je prostě s ai jo? Ano, to jsme teď řešili ano. taky nedávno prostě, hele, AI je trend, pojďme to integrovat jako do toho vývoje, jako když řekneš prostě proboha, pak zjistíš samozřejmě po třech meetingách, jako, že se nemáš moc o čem bavit mm -hmm. a že možná jako integruješ jako uh, GitHub Copilot, uh, v ideálním světě to trošičku funguje, v tom lepším zjistíš, že to vlastně úplně jako nepomáhá těm lidem a co jako, víš, a pak jako když nabereš, teď to odvinu dál tu myšlenku, když pak nabereš tom Agilu jako tři skramástry prostě není to jako easy a pak samozřejmě, když jako doteče na lamání chleba, na ty finance, na ty platy a tohle, tak si logicky potom ten management ptá, no a jako tak co, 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 nám to tady jako pomáhá. A proto si myslím, že od začátku právě jsme měli a máme nad tím přemýšlet my v těch, v těch rolích, v těch pozicích, právě že jsme, nechci říkat první na odstřel, ale že to je první, na co se člověk zeptá logicky, co to přináší. A každý den prostě hledejme tu přidanou hodnotu v té naší práci to je ta složitá věc, ale to je ta neustálá práce, kterou my musíme dělat, aby to mělo ten smysl, aby to něco přinášelo. A máš pocit, že to jako lidi nedělají, že, nebo, nebo, takhle, že máš pocit třeba, vkládám ti slova do úst, že většina lidí o těch věcech jako nepřemýšlí, nebo, nebo, to nemá v sobě definovaný, že kdyby si jich takhle zeptal, tak ti takhle neodpoví. Jo, máš ten feeling z toho? Mám, mám, opravdu jako z toho ten pocit, že často je to hm, hledání toho zapadnout do nějaké rutiny. A v tom je to těžké, vlastně, protože to nikdy ne, není a nemůže být rutina, protože neustále vlastně jako ten mozek musím jako šponovat a přemýšlet nad tím, co v téhle té situaci, jak vlastně ten princip na tohleto. Porušuje to něco nejenom principiálně, ale pomáhá to té firmě. Dobře, jeden ten tým může být ve stavu, že nedoručuje. Dobře, takže se pojďme podívat na nějaké principy agility, jak zvýšit vlastně pomocí tady těchto těch principů tu schopnost doručovat. A opravdu je problém v těch principech, opravdu je problém v těch, e, není to problém v těch lidech a trošičku se odkazuje na tu na ten předchozí rozhovor. A nebo, nebo tam můžeme mít i vlastně jako jiné situace a ti lidé vlastně často mi přijde a je to lidská vlastnost, jako já to mám taky. Ono by bylo super, kdybych měl naběhnutou nějakou rutinu, prostě za 110, za 120 jo, měsíčně věděl, že ráno přijdu do práce, oddělám si ty stand-upy, tam to prostě má vypadat takhle, pak si udělám planning, pak si udělám retro, pak mám týden, když mám dvou týden, sprint, tak mám týden s méně pak mám týden s výzkuskama. a mezi tím se jako koukám do nějakých dát a dneska v době velkého remoutu to nám to taky jako hodně zkomplikovalo tu práci, si myslím, protože když jsem měl ty lidi kolem sebe, tak jsem byl schopen opravdu pracovat, být produktivnější v tom, v, v tom dopadu na ten tým, než dneska, když to mám daleko z ruky a vlastně nevím, co se děje v tě, na těch gaučích u těch stolů vlastně doma tak vlastně spadnout do té rutiny je, je, je to pohodlí. Je to je to vlastně jako strašně lákavé. Hmm. A hlavně když ten scrum master to vidí a právě to si myslím, že, že je taky jedna z těch příčin, když to vidí u těch vývojářů. Oni mají tu rutinu, ale oni mají jinou profesi. Oni si to můžou dovolit a tam je to žádané. My ne. My nebudeme mít nikdy tu rutinu. To, to je ten princip té práce. Mě napadlo, vždy na tohleto uh, odpověď na to, že je potřeba mít rozmyšlenou tu obhajobu, co je ten přínos, ti spousta lidí může říct, dobrý, ale to je tvůj level toho vidění, co chceš, aby bylo prezentováno jako ten přínos, protože ti kdokoliv v jakýmkoliv levelu může říct třeba něco stylem, tak jaký je můj přínos? Já jsem prostě pomohl jako tady vyřešit situaci prostě jako mezi vývářem a testerem prostě a urovnal jsem to. To je přínos. Nebo ti řekne nějaký jiný level přínosu a vlastně ti jako odpoví, mm -hmm. lidově řečeno jako zavře hubu a řekne, Brý tak jako co máš za problém. Rozumíš mi, jo? Já ti jako jo? komplexně chápu tu myšlenku, jenom se snažím do toho hodit vidle trošičku zpátky a, a nějaký komentář posluchačů. Jo, a když je a když je vlastně, uh, a půjdu trošičku proti otázkou, a když jsem teda ten coach, není úlohou kouče nebo nějakého toho mástra, není teda úlohou tady těchto těch lidí naučit ty ostatní. Já opravdu svoji úlohu vnímám spíš to, že já ne, neurovnávám spor mezi vývojářem a mezi, mezi testerem třeba. Já se na to koukám jako na systémovou věc a kladu si otázku, proč v tom týmu si neumí vývojář s tím testrem říct ty věci na rovinu? Proč nezasahuje do toho ten tým lídr, který u toho je a jenom kouká vlastně někam jinam? A to je za mě ta práce, kterou já mám dělat. Já tu přidanou hodnotu spatřuji v tom, že já šetřím té firmě ty prostředky tím, že budu samostatnější jednotlivce, samostatnější lidi, ty týmy a vlastně celou tu organizaci skrz tady tohleto. Takže potom já odejdu z toho týmu, ale tam zůstanou ta rezidua toho, že ten člověk, i kdyby změnil firmu, i kdyby změnil tým, tak vlastně bude schopen třeba argumentovat stát si za svým, vysvětlit si s kolegou nějakou spornou myšlenku, uh, naučím tým lídra, stát si víc za svým a tak dále. A to si právě vracím k tomu. Tohle to nemůže dělat člověk, který to v životě nedělal a absolvoval nějakou certifikaci. To je vlastně ten nejlepší možný výsledek z krama, anglického kouče, jako být nepotřebný a odejít po nějakém čase, který jsem v té firmě strávil pryč, protože mě tam nepotřebují. Ano, ale někdy i, t, a měli jsme v naší firmě s tím a do dneška bojujeme, když tohleto člověk předestře týmu, který nechce vlastně tam tu roli, tak první, co udělá, nepozve ho na schůzky, vyčlení ho vlastně z toho života a říká: Vidíte, my, my, ho my umíme fungovat, protože vidíte, my, ten, my tu schůzku čárka, aktivita odškrtnuta, my jsme tu retrospektivu udělali i bez toho Mastera. Vlastně, což není ta pravda. Takže hmm. tohleto je velice ošemetný, ošemetný etalon, velice ošemetné měřítko. A, ro, a ro, rozeznat, kde je ten level, kdy se. Jsi... Přesně už tak, jako není potřeba. A, a právě jako, když, když mi teda ten Scrum Master řekne, hele, a já jsem jako pomohl, pomohla tady té situaci, tak vždycky kladu tu otázku. A je to vlastně něco, co škáluje? Je to něco, co, co zůstane? v těch lidech, v tom týmu, anebo si jenom vlastně jako donutila dva lidi, nebo dokonce ani nedonutila, nebo nedonutil vlastně dva lidi si promluvit oči do očí, ale jenom jako nosič vody. Jsem to hmm. přenesl z bodu hmm. A do bodu B. Tím jsem nevyřešil ten systémový problém, jenom jsem ho přikryl nebo dočasně vlastně jako tam hodil náplast. Moje moje kolegyně jako skvělá, skvělá produktečka, šéfka vývoje, vlastně z profesie, říkala to, je, jak dát náplast na zlomenou nohu. Hmm. Jo. Tak jsem safe, mám jako job, mám prostě práci, můžu dělat. Právě, právě. A jako fakt, jako tohle nám má stačit, pokud, hmm. máme, máme, pokud máme být lepší, jako tohle má stačit? A za mě ne, ale pěkná otázka do ETH. Uh, co by si závěrem doporučil, ať už týmům, nebo těm primárně agilní koučům a Scrum Masterům, proto, aby se negradovalo už víc to řemeslo. Já nevím vlastně ani, jestli tam je jako bez nějaká zpátečka typu jako za to bude na výsluní, to si myslím, že ty doby jako jsou už pryč, ale spíš jde o nějakou obhajobu toho, toho, jednotlivce v tom týmu, protože to je to důležité, jako prostě to jestli to jiná firma bude vnímat jako blbě, to už tě nemusí zajímat, pokud ty víš, děláš dobrou práci, jo. Ale co jsou ty doporučení? už jsme jich spousta probrali. Jo, já už se nechci opakovat, ale fakt jako brát to s nějakou lehkostí. Jo? Nechci říkat zase nebrat se vážně, ale jako brát to s nějakou lehkostí. A vlastně. no odpovědností možná. Je. Ano, ano, přesně tak. Jako to, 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 si, to si krásně jako vystihl. Jako s lehkostí a odpovědností k tomu, že pokud chci, aby ta profese tady byla i za měsíc, za rok, aby měla své jméno mé, a renomé, toho jsem se opravdu vždycky bál a bojím. Aby vlastně jako, protože já tomu věřím, že to má smysl. Ale dělat tu práci tak, aby vlastně měla smysl i za týden, za rok, za dva, aby v něm ti ostatní spotřebovali ten smysl. Geniální. Ondro, moc díky za tenhle příběh, který si pěkně rýplnul do Agilu. <laughs> Jsem zvědavý na ty reakce Taky. těch lidí. Ono se jich naštěstí k nám tolik nedostane. Možná tebe jako z Linčou ve firmě uvidíme snadné. Uvidíme, co v komentářích. Mně se to téma moc líbilo abych to trošičku odlehčil na závěr, ono tohleto, ať už to dnešní povídání nebo to minulý, je kritický nebo hodně přesahuje do všech možných jiných kompetencí. Jo, prostě to můžeš říct jako k vývojáři, prostě jako buďme zodpovědní té práci prostě a nekažme to jméno a tak dále a tak dále. Jo. Ale ten Agile je velmi dobrý příklad, protože to prostě jako velmi rezonuje nebo rezonuje daleko víc. Mně ještě napadla jedna věc, jestli mohu. Mm -hmm. Vlastně, když se vstal na ta doporučení, vlastně zkuste si jako přijde mi, že nejlepší, jako zkuste si to odžít na nějaké jiné profesi. Já jsem, já, já jsem měl to štěstí a děkuju za, to, za tu příležitost, že jsem mohl dělat toho produktiáka, protože tam jsem si nabil držku úplně neskutečně, byl jsem úplně na hovno ale to mi vlastně dalo ty zkušenosti, abych mohl potom jít někam jinam, dělat toho Scrum Mastera a být o něco lepším Scrum Masterem, než jsem byl předtím tím a dneska doufám celkem obstojným. Takže vlastně někde se otrkat, pokud to někdo, já každého vítám v té profesi, ale běžte si někam nabít hubu do, do té specializace, do nějaké oblasti, protože tohle to je opravdu o tom učení té organizace a to za mě nemůže dělat člověk bez zkušeností. Zažít tu druhou stranu. Přesně tak, přesně tak. OK. No to jsem zvědavý, jak to, to je velmi asi ojedinělý případ, nebo že by se k tomu někdo dostal, nebo že by bylo to rozhodnutí, ale rozhodně, jako to, co zažiješ, jako lead by example, jako a nejlepší, že ano. Super, hele Ondro, moc díky, ať se tobě i tvým týmům a lidem daří a měj se skvěle, ahoj. Díku mu za pozvání, taky mějte se. To je z moje strany dneska všechno. Já vám děkuju za poslech, za sdílení a odběr podcastu a naslyšenou příště.